Andělci, doveďte čertíky k pekelné díře. Děti tady v Opočně, ty se nemusí bát, ale čertí už jdou. Tady máme Michala Kašpara, ten je drzý na maminku a hraje si příliš dlouho na tabletu. Vojtu Kováře! Dloví se s paním u tatínka a nechce sám žít. Aha! Se vůbec, že pro ty říš komando. To je Čurich Rose. Víte, jak kouká to Čurich Rose? Nechce se učit a je sprostá. Pane, tohle je třeba. Ten, co tamhle zrovna má problémy. To je pleskavé z dlouho nocí, zase to jsem noc tomu moc pravdět. A další říšici! Tohle neznám, to bude nějaký nováček. A holem pro Kláru Pašníkovou. A Veroniku, vidím Veroniku tu taky, seberte ji. Andílky, víš, co se může stát? Streč hlavu do kotle a třes se, protože jestli na to Mikuláš přijde, tak spustí svoji velkou světelnou zář a to potom z pekla bude kámen. Ale já nevěděl. Mlč, Míčemo, odchod. Se to Mikuláš dozví! Děti, Mikuláš je tady! Přivítejte ho s námi, děti! Mikuláši! Mikuláši! Vítáme tě u nás! Thank you.
že jsem dnes ráno vůbec nemohl dospat. A kromě toho mě tady moji andělé ráno budili: Mikuláši, vstávej, musíš do Opočna. A tak jsem tady. Ale slyšel jsem, co tady čerti zas všechno napáchali, že prý naše nejmenší andílky vzali sebou do pekla. Je to pravda, děti? A právě andělské světlo teď vyplní tu pekelnou sluj. Andělé, konejte svoji povinnost. Voláme anděla světla a čistoty. Přileď k nám. Slétni, anděli, a přijmi od nás nebeskou zář, aby mohlo být zlo potrestáno. Zpíváme tady s anděli jednu vánoční píseň.
rozloučit. Musíme tady vymalovat na nebi tisíce hvězdiček, plamínů a ohníčků. Snad příští rok se tady zase potkáme a loučí se s vámi i tady moji andělé a celá družina. Naschledanou, děti!